šuc už jsme slyšet. Slyšíš nás, Kubo? Už se můžete jíbat. Čau, všechny vás vítáme. Dneska budeme dělat stream o tom, jak si připravit veganský nerybí speciality. V pozadí vidíte core team. Verču s Kikou. Kuba v pozadí, ten bohužel nemůže být vidět aktuálně. A mě samozřejmě už znáte, tak se ani nemusím snad představovat. A můžeme se do toho klidně pustit. Doufám, že se těšíte. Jako první specialitu si připravíme nekalamáry z feniklu. Ano, zní to neuvěřitelně, fenikl většina lidí nemá ráda, ale když se usmaží, tak se ztratí taková ta anýzová chuť v tom a chutná to opravdu famozně. A hlavně má skvělou tu strukturu, že to připomíná fakt kalamár. A dají se z toho udělat takový nepravidelný kroužky, který kalamáry připomínají opravdu hodně. Takže si ho nejdřív nakrájíme. Ty vnitřky potom se dají použít třeba do nějaký stir-fry pánve nebo do pečení sladkého, do nějakých koláčů. Záleží na vás nebo na vaší kreativitě, jak si to potom připravíte. Uděláme jich radši víc, protože jak to někdo ochutná, tak hnedka zmizej. Je dobrý nedělat si příliš tlustý ty kroužky, abyste zamezili právě tomu, že to bude hrozně cítit tím feniklem. A ta chuť se tím smažením vlastně jako ztratí. Což pro někoho může být ve finále jako špatně, protože jsou i lidi, kteří to mají rádi. Mně třeba moc fenikl nechutná, se přiznám. Ale v té podobě je fakt perfektní. Ahoj, Primaš. Čau, děkuju. To mi nedávej do záběru, co? To nevypadá, že jsem alkoholik. Jo, díky. Tak, super, nikdo to neviděl. Tak, to byla když tak moje sestra Pavla, kdybyste ji neznali. Já provozní tady na Jarošce. Mě tady bude spouzdálí sledovat, jestli to dělám dobře, protože mrkvovýho lososa, který ho budu připravovat v zápětí, tak toho připravuje převážně moje sestra. Takže na mě bude muset dohlídnout, jestli to dělám správně. Kroužky bychom měli. Můžeme se vrhnout klidně na těstíčko. Tak. Těstíčko na obalování v trojobalu veganským je strašně easy. Mám na to nějaký speciální svůj poměr. Přesně na gramy, ale tím vás zatěžovat nebudu, protože se to dá udělat mnohem jednodušeji. A to tak, že dáte mouku s vodou, jedna ku dvěma. Jedna mouky, dvě vody. To znamená, vezmu si nějaký hrnek, odměřím si mouku. Super je přesít si to přes síto, který tady nemám. Takže budem dělat, že to přesívám. Nebo to budu sypat hodně z výšky a třeba se to provzdušní trochu. Tak provzdušníme mouku. Přidáme dva díly vody. Tak teď nevím, kolik jsem tam měla té mouky, ale řekněme, že to byl plný hrnek. Kdykoliv se tam dá potom zase voda přidat. Je lepší radši dát trochu méně, když si nejste jistí, a postupně třeba tu vodu přidávat. Co dělá těstíčko veganský? Opravdickým trojobalovým těstíčkem, takovým tím neveganským, je samozřejmě černá sůl, která chutná po těch vajíčkách, nevím, jestli ji znáte. Je lepší ji mít doma zavřenou, aby vám nevyčuchla, aby jste ji nemuseli čuchat celý den. Tak, černou sůl tam máme. Podle chuti můžeme přidat i další jiné věci. Pepř, koriandr, nevím, co kdo má rád, uzenou papriku. Já tam přidám trochu sušený cibule. Tak, super. A teď už stačí jenom promíchat. Důležité je to opravdu dobře promíchat, ať tam nemáte hrudky. To je nějaký divný. To strašně řídký. Jsem se špatně podívala na ten recept.
tak přidáme ještě hrnek mouky, říkáte. Dáme to jedna ku jedné. Děláte si jenom těstičko? Jak to, že mi to nefunguje teďka? Tak to podle voka přidám. To už je lepší. A to už je lepší. Tak jsem dala asi 1,5 hrnku a 2 hrnky vody. Takže 1,5 hrnku mouky, 2 hrnky vody. Předchozí poměry si vůbec nepamatujte. Lepší je, když je těstičko trochu řidší. Jo, není dobrý, jako když ho máte úplně hustý. Spíš tak, jako že fakt to úplně teče. Ale zároveň to musí být takový, jako, nevím, jak to popsat, no. No, důležité je taky vědět, že ty feniklový nekalamáry budeme ještě v mouce obalovat. A když to potom budete přidávat do toho těsta, tak postupně vám to těstičko bude ještě houstnout. Takže si ho fakt radši udělejte řidší, doporučuji. Zapomněla bych na základní věc a to je mořská řasa, díky který to bude mít tu nerybí chuť. Používám wakame, sušenou. Můžete použít třeba i nori řasy, které jsou teda mnohem jemnější. Ta wakame má víc rybovou chuť. Takže si dáte přiměřené množství řasy do mixéru. Teďka to bude chrčet, jo. Umixujete to na úplný prášek. Ještě trochu. Wow. Magie. Takhle nasvětlený jsem to ještě neviděla. No, super. Když to nebude úplně najemno, nic se neděje, pokud máte tu nerybí chuť rádi. A budete tam mít trochu větší kousky, takže to nasypeme do toho těstíčka. Přimícháme. No a za mě super. Konzistence je fajn. Ještě zkusíme slanost. Je to málo slaný. Přidám tam černou sůl, vícero. Tak. Super. Nasypu si mouku do misky. Vyvalím v tom ty kalamáry. Padaj mi vlastně na ten mikrofon, že? Jo, je lepší vzít si větší misku, ať se s tím můžete víc házet. Ale já tady mám trochu bojové podmínky, protože ten stůl má omezenou kapacitu. Tak, obalíte to v mouce, nahážete to do těstička. Vidím si tam ty zbylý kalmáry. Promícháte. No. A teďka si vezmete ještě jednu misu, do které si nasypete strouhanku. Nejradši používám křupavou panko strouhanku, ale super je i kukuřičná, která dodává takovou víc žlutou barvu. Pokud chcete mít víc barevnou tu strouhanku, nebo chcete, aby to fakt vypadalo dobře, tak je fajn tam přidat třeba kurkumu anebo papriku do toho, do té strouhanky. A potom to taky vypadá moc dobře. Tak. Kalamáry máme pěkně vyválený v těstičku. Nahážeme do strouhanky. A obalíme. Když chcete mít jistotu, že tam bude dost toho těstička,
Tak to můžete klidně obalit jako jednou, dvakrát, podle libosti. Já to nechám radši víc soft, ať tam ty strouhanky není příliš. To, jak vidíte, to těstičko je fakt hodně řídké. Já nevím, jestli bych to neměla jít ukázat na kameru, aby to každý viděl, že fakt se nemusíte bát toho. Jdu to ukázat na kameru, jo, Kubo? Pozor, jdu. Tak. Je to vidět? Fakt to z toho úplně kape. Ještě? Tak? Jo, je to spíš takový jako mlíko to vypadá. Není to jako ani moc jako těstíčko. Když to uděláte moc hustý, dáte tam moc ty mouky, tak to nebude vůbec dobrý. Budete tam cítit prostě tu moučnou chuť v tom. Jo, tak to nepřehánit. Dobrý. Tak to bychom měli. Trochu zrychlím. Obalování každý zná, že to už znáte doma. Za mě je fakt nejlepší, když to máte jakoby ve větších krabičkách nebo ve větších miskách a pak si s tím jenom tak jako pohazujete. Dokonce mám kamošku a ta si to zavírá i do takové jako pixličky, že si prostě vezme fakt klasickou krabičku plastovou s víčkem, zavře si to do toho a pak se to strašně moc promíchá a má to prakticky hned obalený. A to už je na mě moc moderní metoda. Se fakt nebojte a hoďte to zpátky do toho těstička a ještě jednou to obalte. Kde je třeba extrémně důležitý, když by se vám těstičko odlupovalo, tak když třeba obalujete veganský sýry, tak aby se vám nestalo, že vám vyteče ve friťáku, tak je fakt potřeba dbát na to, aby byl ze všech stran pořádně obalený. Jinak se vám může stát, že vám z něho nic nezbyde. Což je škoda. U feniklu to nehrozí, takže jsme v pohodě. Tak, poslední várka. Co si ještě ukážeme těm feniklovým kroužkům? Že si uděláme takový dressing sojanézovej, do kterého si to můžete namáčet. Super jsou i různý jako rajčatový salzy, na který já teda nejsem moc odborník, tak to jsem tady radši nechtěla ukazovat dneska. Tak abyste jenom věděli, že se to dá jakoby namixovat s víc věcma. Tak to budu muset ještě jednou obalit. Máte otázky? Otázky? Jo. Jasně. Funguje hraška jako bezlepková varianta těstíčka? 100%. Hraška je perfektní na bezlepkovou variantu těstíčka. Je to tam nejjednodušší možná. Dá se to dělat i právě z mouky z červený čočky. Jestli si pamatujete můj minulej stream, ve kterém jsem ukazovala omeletu z červený čočky, tak vlastně podobný těstičko, jak to děláte na tu omeletu, se dá použít i na to obalování. Je to taková jako levnější varianta. Hraška samozřejmě je víc jednoduchá v tom, že vám to vždycky bude dobře držet. Že tam nemusíte zkazit ten poměr, protože ta hraška prostě líp drží, no. Co si budeme povídat. Takže určitě jo. Máš tam nějaký další dotazy? Tak super. Ale stromek je taky důležitý. Součást týmu tady. Jsme rádi, že přežil. Dostal trochu šok, když jsme ho dali před zimou dovnitř. Protože jsme ho dali dovnitř moc pozdě. Olivovník totiž, jak je známo, v našich podmínkách zimu nepřežije. Je tady moc zima prostě. Všem nevím, co s ním budeme dělat, až bude větší. To už ho dovnitř nedáme. Budeme muset přestěhovat. Jsme
Zvýšit stropy. Jo, tak to je dobrá varianta. Tak budeme moct zůstat v týmu. Na tom těstičku je krásně vidět, nebo na těch kalamárech, který válem v tom těstičku je krásně vidět, tak jsou flekatý od té řasy. Fakt se nebojte tam ty řasy dát fakt pořádně, jo? Zvlášť když budete dávat tu nori. Ona je tak hodně jemná, že vůbec nemůžete tím nic zkazit, když tam toho dáte fakt jako hodně. Navíc vám to těstičko i jakoby zahustí, když třeba nechcete jíst tolik mouky, tak ta řasa vám udělá jako i to, že to zahustí tu vodu v podstatě. Mhm. Projdeš? To voní. To ta černá sůl asi. Jo, ke konci se pak stává, že z toho těstička máte, nebo z té strouhanky pak máte hodně takových hrudek a už se to hůř obaluje. Je dobrý si to třeba přes nějaký hrubý síto přesít, aby se vám to potom obalovalo líp. A z toho zbytku, co máte, si můžete udělat takový veganský smaženky, který se pak dají rozkrájet třeba do polívky. A nebo to můžete schovat na nějaký karbanátky. Ale důležité je to zpracovat co nejdřív, abyste to moc dlouho neskladovali, jak je to vlhký, tak by se vám to mohlo zkazit rychle. Mhm. Tak, tady se tě někdo ptá. Mhm. A někdo se tě ptá na YouTube, proč nejíme normální ryby. Vlastně proč asi děláš vlastně tady tyhle ty... To je dobrá otázka. ...alná hrašky. No jasně. Tak je to hlavně kvůli tomu, že většina živočišní populace v mořích už je vylovená a většina z toho, co dostanete v obchoďáku, stejně z nějakého úplně šíleného chovu, který už není ani jakoby z přírody. Vzhledě k tomu, že ty, co se loví v přírodě jako ryby, tak se to bere obrovským sítem. Hrabe se i mořský dno s korálama, takže se nedrancují jenom ryby. Ale do sítí se často chytají třeba i delfíni, nebo se právě bere to mořské dno s těma korálama, úplně se ničí celková biodiverzita v mořích. A jak je známo, tak život pochází z moře. A bohužel prostě bez živého oceánu nepřežije naše planeta, je to i kvůli planktonu a všemu, co v něm v moři žije. A rozhodně bychom to neměli podceňovat a snažit se najít nějakou jinou cestu, jinou alternativu, jestliže nám mořský plody chutnají a máme tu možnost jíst rostlinnou verzi právě z feniklu nebo z mrkve a podobně, tak určitě bych se toho nebála a zkusila to aspoň ochutnat. Nahledě k tomu, že v moři už teďka plavou i mikroplasty, kdyby to někdo nevěděl, takže jíst mořský plody už vlastně není vůbec zdravý. Tak, super. Já bych potřebovala asistenci teďka. Nekalamáry už máme obalený. Možná bych mohla na kameru ukázat, jak vypadají obalený. Mám jít blíž? Asi už ne. Trošku špinavý ruce, sorry. Tak takhle vypadá nekalamár obalený. Jak vidíte, nemám to úplně dokonale. Nejsem prostě v obalování perfekcionista. Jo. Takhle. Ještě vám ukážu nějaký pěkný kroužek. Prostě z toho feniklu je právě super. Já mám ty nejhezčí kousky zahrabaný samozřejmě dole, jo. Nevím, jestli to... No teď to asi neukážu, ale prostě ten kalamár jakoby má takový pěkný kolečka. Tak, tady z té strany je mnoho líp obalenej. Až to bude usmažený a bude to křupavý, tak se vám to bude líbit mnohem víc, věřte mě. Ještě to tady trochu doladím. Tady ten jeden zrovna fakt nemá tu strouhanku na sobě nalepenou. Super. Friťák máme rozpálený, tak poprosím Verču, jestli to tam hodí. Se tady opláchnu teda. Který propriety? Na chvíli zmizím. Tak, super. Pustíme se do dressingu. Kdo by neznal základní sojanézu, tak si na ní teďka ukážeme recept. Je to strašně easy. Potřebujete k tomu hlavně váhu a nějaký takovýhle stolní mixer. Dá se to dělat i tyčákem, ale trvá to strašně moc dlouho. Nejzásadnější je na to nachlazený mlíko. Možná, jestli bych tě, Kiko, mohla poprosit, že mi podáš to mlíko z lednice, zase neběžím pryč. A zásadní za mě je smíchat 3 základní ingredience
A tou je plnotučná hořčice, sojový mlíko a olej. Slyšela jsem už i varianty z čočky a nevím z čeho. Tady to je nejzákladnější recept, který si můžete připravit vždycky sami. Jo, Kika chudák běžela do kuchyně, nevadí. Mám to tady za barem, když tak. Kdyby to pak hledala. Mám jít já? Jo, jestli mi to podáš, Kubo. Jo, tak, teď mi řekni, kde je lednička. Tady ta první hnedka. Tohle, jo. A leží to úplně nahoře, sojomlíko. Tak, tady máš sojomlíko. Super, děkuju. Tak, zásadní je sojový mlíko protřepat, jo. A také je zásadní ho mít pořádně nachlazený. Co je taky důležitý u mlíka hlídat, je poměr sojových bobů uvnitř tady ty krabice. Ne každý sojový mlíko se hodí na sojanézu. Čím víc sojových bobů vevnitř, tím líp. Takže, jako základ teda sojový mlíko, hodně nachlazený, hodně protřepaný, aby se vám smíchaly právě ty boby na dně. Děkuju. Já jsem ho měla tady, víš, právě, abych nemusela běhat. Tak jsem šla do jiný lednice. Sorry. Ahoj. Tak, přidáme teda 600 gramů mlíka. Na tohle mám teda zrovna přesný poměr, protože nechce se vám to kazit. Sojaneza, to je prostě přesný poměr. Jsou lidi, kteří to dělají od voka, ale já ne. Takže, super, to sojový mlíko už byl odnešený, že? Já bych ještě potřebovala, mě tam chybí pár gramů, tak ještě jestli se pro mě proběhnete. Já je tady dneska zaúkoluju, panečku. Jo, stává se někdy, že na konci toho sojového mlíka z toho padá takový jako chuchvalec. Nebojte se toho, to je právě ta dreť z těch sojových bobů, která tomu dodává tu bílkovinu, která se právě krásně šlehá a udělá vám tu emulgovanou věc. Chybí mi tam asi 20 gramů nebo kolik. Takže ještě chvilinku. Děkuju asistence. Super. Tady u toho už to není potřeba zase tolik promíchávat, protože už tam mám hodně moc těch sojových bobů ze spodku tady ty první krabice. Ale i tak to radši proštěrchám. To jsem si přesně myslela. Radí. Stejně už je to tady špinavý, že jo? Tak. Přidáme těch 20 gramů úžasných. Perfekt. Tak. Sojový mlíko máme. Přidáme tam teda další základní ingredienci a tou je olej. 600 gramů mlíka, 890 gramů oleje. Je to hodně, vůbec se toho nebojte. Ještě vyskočíš pro olej? Kolik potřebuješ? Plnou tady tu nádobu ještě. Slunečnicový, řepkovej? Řepkovej. Používám řepkovej olej. Je to proto, že je mnohem jemnější chuťově. Není tak výrazný. Když tam dáte slunečnicový nebo jakýkoliv jiný olej, dá se to dělat i třeba z oliváče, tak jenom počítejte s tím, že tam to opravdu jako bude cítit. A když chcete udělat jakoby spíš tu majonézovou sojanézu, tak je lepší použít ten řepkovej, který je neutrální. Přidám tam teda černou sůl zatím, než se mi donese zbylý olej, který jsem si zapomněla taky dobře spočítat. Takže potřebujeme nějakých 20 gramů minimálně soli. Já dávám radši 25, protože mám ráda hodně slaný věci. Tady máš olej. Takže tam přidám ještě trochu normální soli do 25 gramů. Jo, záleží na vás. Někdo dává 18 gramů, někdo dává 20, někdo 25. Je to podle chuti. Tak, přidám ještě zbylý olej. Myslím, že ten základní sojanézový recept už jsem ukazovala i minule, takže v těch komentářích si to tam určitě můžete dohledat. Super. Když se nejste jistí, kolik toho oleje tam dát, dejte radši víc, než si myslíte. Protože olej dělá právě to, že vám ta sojanéza zhoustne. Když ho tam dáte málo, bude to vždycky strašně řídký. Chceš něco říct, Kubo? Dobře. Tak.
Třetí důležitá informace. Třetí důležitá ingredience je ta plnotučná hořčice. Bez ty by to nešlo. Jo, s černou solí se obejdete. Ta je tam prostě jenom na efekt. Ale hořčice, ta vám zajistí i to, že vám to pěkně zhoustne. Je to i kvůli tomu, že obsahuje ocet, který si tam budeme přidávat radši taky, aby jsme měli jistotu. Je to, chytne, je to tam slyšet, že? Mám tady gumičku. To je dobrý. Dobře. Takže, ještě já jsem chtěla, aby mě to slušelo, víš co? Ale dobře teda. To by to slušelo i s drdolem. No. Tak, přidáme 80 gramů hořčice. Au. Pardon. Dík. Tak, babička, jestli se dívá, tak je nadšená, že mám stažený vlasy. Vždycky říká, že mi to moc lítá při vaření, což by nemělo samozřejmě. 80 gramů už máme. Když dáte trochu víc, nic se nestane, ale počítejte s tím, že tam bude cítit. Což u plnotučné hořčice asi nevadí. Tak. Poslední teda ingredience, jak už jsem napověděla, je ocet. Jo, když chcete mít jistotu, že to nepokazíte, že ta soja noeza bude mít správnou hustotu, musíte přidat ocet. Jablečný, vinej, někdo přidává i citronovou šťávu. Mně se to s ním většinou nepovede, takže to radši riskovat nebudu. Octu přidáme 20 až 30 gramů. Podle libosti. Já dám teda zlatý střed a to bude 25. Mám tam 30. Nevadí. Tím líp. Super. Tohle je základní sojaneza, kterou použiju jak ke kalamárům, tak do super sendvičů a zároveň i do toho netuňákovýho salátu. Super sendvič bude s mrkví a lososem, to jsem zapomněla říct. Docela základní informace. Takže to nebudu ničím jiným víc ochucovat, aby jsme to potom mohli upravit na všechny ty tři varianty těch jídel. Povídej. Tady jenom Týna se tě ptá, jestli je nějaká zdravější alternativa vlastně té sojanézy, jestli se to dá nějak nahradit něčím jiným. Určitě, dá se dělat právě sojanéza, nebo spíš teda veganská majonéza z červený čočky. V podstatě to funguje tak, že si tu bílkovinu vlastně nahradíte čistě tou čočkou, uvaříte si ji do nějaký jakoby úplně měkký podoby, rozmixujete a přidáte třeba už jednou veganský jogurt nebo olivový olej dle chuti. A pak tam vlastně nemusíte ani moc toho oleje přidávat a vůbec žádný sojový mlíko. Můžu mixovat? Jo? Nějaký další dotazy nebo tak? Tak rozmixujeme, jo? Co je nejlepší na veganský majonéze? Že ji nemusíte šlehat jak blbci strašně dlouho, ale dáte to všechno do jednoho mixéru a umixujete to během 3 minut, máte perfektní sojanézu. Mhm. Tak. Sojanéza má za mě dobrou konzistenci. Dobrý je ji ještě trochu pošťouchnout. Buď tady tímhle s tím dildem, který většinou k mixéru máte, anebo můžete použít právě špachtle. Jestli to nechce špinit, tak radši vždycky tou špachtlou to trochu promíchám. Důležitý je nedělat to při tom zapnutým mixéru, abyste si tam nerozmixovali nějaký součástky, který nechcete. Což je jasný, že jo, ale už jsem viděla lidi, kterým se to stalo. Tak to radši říkám. Tak. Hup. Tak, sojanézu máme ready. Kdybyste chtěli vidět tu konzistenci, jakože určitě chcete, tak já ji ukážu zblízka. Jo, takhle by to mělo, je to dobrý? Takhle by to mělo vypadat. Je to tuhý jak blázen. Vypadá to trochu jako jogurt, řekla bych. Jo, to je ta správná sojanézová konzistence. Zvlášť třeba do těch super sendvičů, který si ukážem za chvíli, je fakt lepší, když to máte tuší. Protože jinak se vám to úplně rozpustí, anebo vám to rozmáčí ten sendvič a to nechcete. To jo, vůbec nejsem nervózní. Super. Tak, děláme si teda ten dressing k těm nekalamárům, jo?
Takže dám si trochu té základní sojanézy do mističky. Jak jste si mohli všimnout, já jsem schválně nevymývala ten mixér od té mořské řasy, takže tam jsou takový zelený malý kousíčky, které jsou právě z té mořské řasy. Ale jelikož máme ty nerybí speciality, tak vůbec nevadí, když to bude jakoby i lehce po té řase cítit. A protože k těm nekalamárům, nebo obecně jakoby k mořským plodům, se hodně používá petržilka, tak si tam trochu přidáme. Tak, super. Tak, petržilku máme rozsekanou. Čím víc rozsekaná, tím líp, ale já jsem moc nervózní a posekala bych si prsty, tak to radši nebudu moc riskovat a nechám ji na hrubo. Jo, stačí promíchat. Mám ji tam málo. Tak ještě trochu přidám. Už ji tady moc nemám teda. Dle chuti můžete přidat i různé jiné věci. Třeba nasekaný řapíkatý celer. Ten by tam vlastně mohl být docela dobrý, tak tam přidám trochu řapíkatýho celeru. Nebo nějaký jako křupavý věci. To dodá sojanéze vždycky jakoby na tý svěžesti. Dá se tam dát třeba i česnek, když si rozmixujete do toho, nebo i cibule se dá rozmixovat do té sojanézy, pak už je to spíš jakoby tatarka, ale je to fakt moc dobrý. Určitě doporučuji vyzkoušet několik variant, než najdete tu svoji oblíbenou. Máme tam skoro hotový kalamáry. Chceš je někde na talíř přinést? Perfektní. Jo? Tak bez vás. Tady jsem, abych je potřebovala. Na středu bude ten dressing. Tak to ti nechám na dressing a přinesu kalamáry. Jo, už jsou tady. Ne, to bude. Tak. Smícháme si teda sojanézu s petržilkou a s řapíkatým celerem. Můžeme tam potom přidat ještě dle chuti víc soli, bílej pepř nebo co kdo má rád. Tady tu základní sojanézu si na chvilku dáme bokem. Budeme používat za chvíli. Už je to tady. O, super. Vypadá to dobře. Ta kukuřičná strouhanka dělá pěkně žlutou, zlatavou barvu. Takže se nebojte ji použít na jakýkoliv smažení. Můžeš mi to podat a já to tam přinesu na kameru. Dobře. Tak já ti tady nakápnu ještě dressing. Zapomněla schovat trochu petržilky na ozdobu. Krása, můžeš tam dát ty klíčky. Chocho. Krásné klíčky. Jarní. Klíčky jsou hodně dobrý, no. Ty všechno spravěj. Ukážeš ještě detail nějakého nekalamáru? Na kameru přímo. Přesně, tak třeba nějaký krásný kulatý. Paráda. Tak můžeš rovnou ochutnat. Jo. Je to horký. Dáte si? Já jsem se dá pro křupa, pojď jsem s tím mikrofonem. Nebo tak si taky já kusím. Si kousnu, kaž. Je to dobrý? Je to dost slaný? Se bála, že dávám málo soli. Já bych přidala trošku soli, takhle ještě nahoru možná. Tak to ještě posolíme. Já jsem se bála, no, jako já fakt solím hodně, tak jsem to nechtěla přehnout. Můžu chutnat znova? No jasně, je to hodně. Je to hodně dobrý. Důležitý je děcka, je covid, jo, takže tím nakousnutým už to nenamáčejte znova do toho dipu. Ano. Dobře. Tak to můžeme sdílet. A křupej do mikrofonu. To už je hodně slaný. Ta soja nezají víc slaná, tak se to vykompenzuje. Ta kukuřičná strouhanka je taky skvělá v tom, že to trochu chutná jako popcorn. Jestli máte rádi popcorn, tak používejte kukuřičnou strouhanku.
Mňam. Povedlo se ti. Děkuju. Ale tam málo cítit ta řasa, co? Příště dát víc. Jo, může tam být víc ty řasy, určitě. Mm. Možná by bylo fajn i do toho dressingu dát trochu víc nory. Ale za mě výborné, když mě je řasa moc nechutná, tak za mě je to takhle úplně skvělé. Jo, tak super. Tak já jdu taky košnout, tak se předveď. Mm. OK. Dobrý, takže. Dáš se ještě? Jo. Když tak naléháš. Ať se to neskazí zase, že jo? Co tomu říkáš, Kubo? Pokr. Chutná to jako jo. Kalmár? Já jsem nikdy kalmár neměl, takže nevím, ale je to super. Jestli takhle chutná kalmár, tak miluji kalamáry. To zní dobře. Co nám řekl tučku? Super. Ještě si vezmu jde na cestu. Tady za Choď to tam do zákulisí, co? Ať si můžete drobit do klávesnice. Dobře, super, děkujem. Jo, radu se. Tak a co budeš vařit teď? Tak teďka připravím tuňákový salát. Ne tuňákový salát. Mm-hmm. A bude z cizrny. Plechovkový. Doporučuju fakt plechovkovou. Jako sice jsou plechovky zlo, ale je to mnohem lepší, je mnohem vláčnější. Kdykoliv jsem si to dělala z doma uvařený cizrny, tak to prostě nebylo ono. Jako základ určitě můžu použít i tu sojanézu, kterou jsem namíchala jako dressing vlastně k těm nekalamárům. Máte tam dost dressingu? Mám vám ještě odebrat? Dobrý. Takže to použiju všecko. Jinak tam můžete samozřejmě použít třeba ten kopr nebo pažitku, cokoliv jiného. Let's do it. Tak, otevřete si plechovku. Já jsem si ji otevřela už dopředu, abych se tady nepořezala na scéně. Odlejete si cizrnovou vodu, říká se tomu aquafaba. Je to strašně dobrá věc třeba na pečení různých pusinek, což třeba umí perfektně čunice, ale já na to moc dobrá nejsem, takže pečení vám třeba ukazovat nebudu, to nechám na jiných. Na to moc dobrá ještě nejsem. Tak. Cizrnu máme slitou, tu vodu, jak jsem říkala, používáme na ty pusinky a různý jakoby šlehaný veganský bílky v uvozovkách, nebo sníh se tomu říká, že jo. A to se potom vlastně šlehá v takovýmto metličkovým šlehaču. Důležité je to mít nachlazený, takže si to určitě předtím dobře vychlaďte, jinak se vám to nepovede. Ale jak říkám, já to neumím, takže vám to ukazovat radši nebudu. Tak. Třepem cizrnu a teďka, jelikož to má být jako salát, ale nechceme to, aby nám to padalo z vidličky, vezmeme si nějaký nástroj, kterým to rozmačkáme na menší kousky. Jo, když jsem říkala, že bych to nedoporučovala z té doma uvařené cizrny, je to hlavně proto, že ta z té plechovky je mnohem měkčí. A líp se vám třeba bude takhle drtit, nebo prostě je i jiná na zkus. A i ta chuť je prostě jiná, nevím, čím to je, jestli to je tím plechem, že se nějak uvolní do té cizrny, je to prostě úplně něco jiného. Já dělám si srandu samozřejmě, plechem to určitě není. Některé věci jsem si měla asi předmačkat dopředu, no, trochu to trvá. Se omlouvám, že to tak zdržuju dneska. By the way, doufám, že se dívá moje babička na stream, protože tady ten svetr mám od ní, tak aby měla radost z toho, že ho mám na sobě a že ho pořád nosím, že je využívaný. Doporučuju podívat se do šatníků vašich babiček. Určitě tam vyhrábete spoustu skvělých nových věcí, které se zase vrací do módy, takže nekupujte nový hadry. A dívejte se babičkám a dědečkům do skříní, protože tam najdete poklady. To je taková odbočka, jako trochu, ale pořád je potřeba to zmiňovat. Nové věci se dělají až moc často. Tak, cizrnu máme pomačkanou. Některé kousky máme větší, tak možná ještě chviličku. Dobrý. Tak, pomačkaná cizrna.
co tam dál patří, je právě řapíkatý celer, který už teda trochu máme tady v tomhle tom dressingu, ale stejně si ho tam trochu přidáme, protože tomu dodá takovou svěžest. A jak je známo, tak celer dělá takovou nerybí chuť. Tak. U toho řapíkatýho celeru se to třeba jakoby málo používá, hodně se používá klasický bulbový celer, jenomže ten tolik lidí nemají rádi, on není tak svěží nebo tak šťavnatý, takže s tím radši opatrně, protože třeba jako rostlinnou žrouti jsou asi na celer docela zvyklí, ale když to budete servírovat právě někomu, kdo třeba běžně tu nějaká jí, tak není překvapený, že tam cítí jenom ten celer, no. Prostě to nepřehánět. Tak, asi bude stačit. Jo, důležité je ho nakrájet na nějaké jako menší kousky, ať tam právě dodá jenom takovou svěžest. Jo, schválně, víte někdo, jestli řapíkatý celer jsou vlastně stonky z klasického bulvového celeru? Nevíme. Nevíte, že? Já to taky nevím. Co vy diváci? Víte, jaký je rozdíl mezi řapíkatým a bulvovým celerem? Kdybych vám to takhle ukázala pěkně. Bulvový a řapíkatý celer. Roste to takhle z bulvového celeru? Nebo je to úplně jiný druh zeleniny? Kdo z vás to ví? Já teda... Je jasný, ne? Je to jasný? Je to jasný. Pamatuješ, jak to bylo s těma kyslýma okurkama? Zdra se mi směje, protože já jsem si myslela, že okurky rostou kyselý už na poli. Že to je speciální druh okurek, který jsou vyšlechtěný a už chutné kysele. Takže dneska si lidi myslejí různé věci. Třeba si mysleli, že kráva je fialová. Kráva je fialová, no. To se bohužel mysleli děcka v koncentráku, no, protože neviděli jinou krávu. Než to na obrázka. Ani Milku. Ani Milku neviděli, ale malovali divné věci. No. Kachni se čtyřma nohama. Můžeš. Dělám ho poprvé v životě, se přiznávám, ale dívala jsem se na spoustu zajímavých receptů na internetech. Nejzákladnější je právě ten celer a ta cizrna, to se tam přidává. Důležitá je i jarní cibulka, která se tam dává. Taky jste mě nakrájíš cibulku. Asi dvě budou stačit, si myslím. Kolečka nebo nasekat? Spíš nasekat, na drobno. Tak nějak, jak když děláš třeba čínský taštičky nebo jarní závitky. Lepší nasekaný. Tak já to vždycky dělám na kolečka a když to chci najemnějc, tak to pak rozsekám. Jsi profík, no. Chceš tam to zelený? Jo, určitě. Štěždě tady mám. Už nejsem tak nervózní. Tak, já tam zatím přidala teda tu sojanézu petrželkovou celerovou. Už mám pes sucho v puse. Smícháme to. Řádně. To teda pořádně sojanézový. Co tam ještě přidáme? Nejlepší. Co je zásadní přidat do netuňákového salátu, je nějaká kyselá chuť. Můžete přidat citronovou šťávu, nebo ten klasický ocet, jako je jablečnej nebo vinej, spíš ten vinej, něco jemného, ale my použijeme limetkovou šťávu, protože to chceme mít pořádně přímořský. Brečím, mám to tam dát všechno? Neboj se toho. Tak já vymečkám limetku. Si to promícháš. Vypadá to už teďka krásně. Jo. Tak. Co tam ještě přidáme, aby to bylo správně nerybí, tak to budou mořský řasy. Já jsem si namočila tu řasu wakame, kterou jsem používala vlastně sušenou. Nevím, jestli to můžu ukázat na kameru.
Jo, super. Když si vlastně tu vakamerasu namočíte, tak se vám krásně roztáhne, nabobtná a můžete krásně vidět, že se i jako nafoukne, nebo jak to říct. Prostě budete jí mít křupavou, ale ne suše křupavou, ale čerstvě křupavou. Dá se to koupit třeba ve specializovaných obchodech už jakoby čerstvý, ale ta sušená se mnohem líp skladuje a můžete si kdykoliv vytáhnout potřebné množství a nebude se vám to doma kazit. Tak. Čenější kousky. Jo, ta řasa jakoby už může být třeba takhle velká. Pro nás je důležitý, aby jsme ji tam neměli jakoby na moc velký kusy. Takže si ji zase rozsekáme. Chceš to vysušit? No určitě, protože se ti rozmočí chleba potom. Vysušit. Ano. A nasekat, jo? Mhm. Takže smotat, takhle to smotáš. A pak když to sekáš, tak to budeš mít jednodušší. No, mám se ještě co učit. Mi připomíná, jednou jsem dělala vaření v klubu Boro. Jsem se tam ujmula veganského vaření, dělala jsem nějaký raw dort, což teda nechápu, protože mě nikdy moc jakoby sladký věci nešly. A toho vaření se ujmula jedna ze zúčastněných, vlastně, která přišla na tu přednášku nebo na to moje vaření se podívat. A tak moc to nezvládla, že mi to trvalo moc dlouho, nebo jsem to nějak složitě vysvětlovala. A navíc jsem to podle ní dělala teda špatně. Takže se toho chopila a vlastně to celý dovařila za mě, což bylo docela zajímavý. Takže teďka vlastně se jenom ukazuje, ne, že nejsem moc dobrá na to vaření. Ty jsi tady šéf, já jenom takový malý fígle. Jo, malý fígle. No segra je prostě vyučená, že jo, co si budeme povídat lidi, co to mají prostě už v ruce. Z kuchyně a zároveň i jako ze školy, že jo, že se učíš různý ty techniky, jak to krájet a tak. Já se tam furt strkám pořád ty prsty a mám se ještě co učit, no. Tam nepatří do toho, já vím, že ne. Už nebudu nic říkat. Tak a máme tady na Petrušku další dotaz. Mm-hmm. Viděla Petra síspiraci? Síspiraci jsem neviděla. A já neumím číst anglicky, ale to nevadí. Neviděla. Viděla jsem kauspiraci a to bylo drsný teda. Jestli je síspiraci stejně tak drsný jako kauspiraci, tak už vím, proč nejíst ryby. No vidíte, taky neznáme všechno. Ale děkuji za tip. Bych řekla tady, tak to krásně voní a je úplně cítí taková ta vajíčková, jako kdyby majonézová. Hned tě využiju a ochutnáš to, jo? Ochutnám. Tak. Počkej, já si musím utřít ruku, já mám od té řasy. Ta řasa je mak taková trochu mazlavá. Pustila takový sliz. Ale vůbec se toho nebojte, je to přirozený. Řasojídně přirozený, že? Mhm. Tak a člověk, který mu normálně nechutná řasy, to teďka ochutná a jsou zvědavá, jak mě to bude chutnat, protože voní to nádherně. Ty nemáš ráda řasy. Tak jsem zvědavá, co řekneš na ty čerství, no. Ti to radši ještě takhle teda přikryju jedním chlebíkem. Mám takový krásný sandwich. A teď se mě to rozpadá pod rukama. To protože není upečený. Čiž to? Můžu otevřít. Já jsem to tam předpřipravila, je to v kuchyni u konvekťáku. Jo. Si to tam hodíš. Vy určitě vůbec nerozumíte, protože jsem měla plnou pusu a jak nás učili s plnou pusou se nejí. Ale je to naprosto výborný. 5 minut, jo, na 180. A na tom mřížku. Ano. Super. Mám takový lehce, jako kdyby nějaký jako močný nádech. To musím taky ochutnat. Ale není to jako, že moc, že ani člověku, který jako přirozeně jako řasy nemá moc jako rád, tak mi to chutná. A jedla jsi někdy tuňáka? Kdysi dávno, ano. Už je to teda spoustu let, ale jakože jo. Lehce mi to připomíná, samozřejmě je to jiné, ale je to výborný. To je zajímavý. Tu řasu tam třeba moc necítím. Já taky ne. Mohla bych ještě přidat, že? A proto mi to chutná. Je tam hodně cítit ten řapíkatý celer. To nevím, jestli
by někteří lidi jako zkousli. Jo, je fakt, že řepíkatej celér je takový hodně výrazný a člověk ho buď prostě má rád, anebo mu třeba jako kdyby vadí. Ale tady bych řekla, že to ještě není cítit až tolik, ten řepíkatej celér. Ale když tak, pokud nejste zvyklí jako vařit s řepíkatým celérem, tak by bylo super jako vždycky jako začít fakt jako třeba tam dát trošičku a zjistit, kde máte tu míru a postupně jako třeba příště jako přidávat, protože spoustě lidem fakt jako vadí ta typická aromatická chuť celéru. No. Co mě tam chybí, je nějaká pikantnost. No. Možná přidám ještě trochu sušený cibule. Čte jarní cibulka je přece jenom taková hodně jedna. Malinko soli. Prasím na kameru. Však. To se nedá jíst normálně. Je to výborné, ale počítejte s tím, že bude to strašně špinavý, až to budete jíst. Sorry. Tak. Jelikož to máme málo nerybí, tak tam přidám ještě, pardon, trochu mořský řasy. Asi už to tam dám všecko. Jakoby fakt se toho nemusíte bát. Já třeba sama jakoby mořský řasy mám hrozně ráda. A často si třeba tady tyhle wakame namáčím na takový ty tofu no fish, kdy si jakoby opražíte kousky přírodního tofu na pánvičce právě s tady tou namočenou mořskou řasou a přidáte třeba trochu sezamového oleje. Vidíte sezamový olej, ten bychom tam mohli přidat. Zkusíme tam kapnout trochu sezamového oleje, co na to ostatní řeknou. Ten taky dodá takovou jako zvláštně nerybí chuť. Já ho přidávám třeba do toho nilososa, ale z nějakého důvodu mě to do toho to nějakovýho nenapadlo dát, tak to určitě vyzkoušíme. Takže přidám ještě trochu řasy, ať to máme víc rybí. Jak říkám, no, dělám to teda poprvé, se přiznávám, tady tuhle tu věc jsem ještě neskoušela, ale do všech těch základních receptů na netu nějaká se přidává právě cizrna a přidává se tam ten celer. Jak už jsem říkala, použila jsem řapíkatej, dá se použít, ale i ten bulvový. Takový ten klasický celer, no, co jsme prostě všichni zvykli. Kapnu tam teda trochu toho sezamového oleje. U něj je důležitý, abyste si kupovali ten z pražených semínek. Má úplně jinou chuť. Můžu se na něco zeptat? Ptej se. Když tam dáváš ten bulvový celer, dáš ho tam syrovej, anebo dáš ho tam vařený, pečený? Dá se tam dát určitě vařený, ale můžete ho tam dát podle mě i čerstvý, on pak bude krásně křupavý. Ale zase samozřejmě, když není uvařený, tak ho tam dát s mírou, aby to nebylo jakoby příliš cítit tím celerem. Jo, a asi jemně nastrouhat, že jo, aby to nebyly tvrdý kusy. Určitě. Tak, celer máme ready. Teda celer. Já se jdu podívat, jak jsou na tom toasty. Jo, super. Netu nějaká máme ready. Dáme si ho do misky pěkně. Tak. Na ozdobu můžeme přidat čerstvou limetku, kterou bez tak používáme na zakápnutí, nebo ten citronek. Ještě tam přidám trochu té kyselosti. Přišlo mi, že je to takový málo kyselkavý nebo zajímavý. A ta limetka by tomu mohla ještě trochu dodat těch svěžestí. Takže to tak jako ještě zakápnu. To vypadá nádherně a ta limetka krásně voní, to ty si. Chceš to košnout ještě jednou? No, já jsem zvědavá na ten rozdíl jako s tou limetkou. Tak zkoušej. Tak, čím si to radši mě to asi namaště. Hele, tady jsou když tak příbory. Mm-hmm. Nechám to na tobě, ať si nabažeš, kolik potřebuješ. No, předtím jsem ti dala možná trochu moc. Tak ti přišlo, že prasíš, tak to nechám na tobě, kolik uznáš za vhodný. Tak já tady do toho krásně naaranžované ne, misky teďka píchnu a celý ti to pokazím. Ne. To nemůže pokazit. Citron to úplně jako živil. A co všechno tam ještě přidávala od prvního testování? Přidala jsem tam citronovou šťávu, víc té wakame řasy a přidala jsem tam ještě sezamový olej, který pomáhá dodat takovou tu nerybí chuť. Ale testujeme rozdíl. Tak, já jsem si to dala podobně prasácky, jak jsem to měla poprvé. Můžu to asi nechat.
Mhm. Jsem zvědavá, co na to řekneš. Cítíš rozdíl? Cítím rozdíl. Je to určitě jako dobrý, že je tam víc cítí ta řasa. Ještě mi to stále nevadí, ale já jak ty řasy nemám moc ráda, ale to jsou moje osobní jako preference. Tak mě víc chutnala asi ta první verze. Hmm. Ale je to jako výborné, ale je tam cítí ta řasa, takže pokud milujete mořské řasy, tak jako mňam, jo. Hmm. A už si to půjdu jak prase dojí zase vedle. Chcete to taky někdo ochutnat? Či? Já to ještě ozdobím klíčkama. Tak já bych košnul. To tady vždycky na zajímavosti. Počkej, já to ještě posypuju, ať to vypadá. Jo, já tě nechci vytlačovat, ale nechci být za tím struhem, tak tě posouvám. Jo, jo, správně. Tak co mi navídneš? Můžeš ochutnat tady ten netuňákový salát. Dobře. A chlebík najdeš tady ten super sandwich, můžeš použít. Jo, takže já si tady vezmu super sandwich. Pod stromem. A mám si to jako namazat na to. Uh-huh. Nebo tak nějak jako. A cože to je? Víš, jak jsem tam, já mám ten mikrofon, teda ty sluchátka, slyším tě to, ale tak úplně nevím. Jo, připravili jsme si jako další věc po těch nekalamárech, tak jsme si připravili ještě netuňákový salát, takzvaně, který jsme si připravili z cizrny a řapíkatýho celeru, přidali jsme tam čerstvou namočenou vakamerasu, nebo spíš zesušené vakamerasy jsme udělali čerstvou namočením, a dodali jsme tam tu nerybí chuť ještě sezamovým olejem. Dali jsme tam sajanézu s petrželkou a jarní cibulku. Je to dobrý? Jo, jo, chutná mi to. Chutná to jako tuňák? No, já jsem tuňák asi taky nikdy neměl. Já jsem ryby nikdy moc nejedl, takže... Ještě znám super variantu netuňáka vlastně s rajčetem. No. Což je trochu složitější jako záležitost. Ale možná jenom v tom, že právě se ty rajčata musí spařit v horké vodě, oloupat a pak vlastně, když stáhnete z nich tu slupku, tak to rajče samo o sobě vypadá trochu jako tuňák. A to právě marinuju ve speciální marinádě na nelososa. V podstatě, i když to pak vypadá jako tuňák, tak to marinuju jakoby v té nelososové marinádě. A to vám ukážu teda aktuálně teď. Dělám to teda z mrkve. Vezmete si klasickou jakoby mrkev, kterou znáte všichni, oloupete si ji. Tu slupku doporučuji nevyhazovat, dá se to použít na vývar nebo s tím můžete nakrmit zvířátka. Je dobrý jakoby snažit se využívat i takové odpadové věci z některých slupek, například třeba z batátu, jsou super dělaný chipsy. Už se nám upekl. Super sandwich. Dá se opíst klasicky v toustovači, ale když ho opečete v troubě na mřížce, tak vám to udělá takovouhle krásnou mozaiku. Děkuju, sestři. Prosím, akorát teda 180 stupňů 5 minut nefunguje. Nefunguje? Ta mozaika tam nebyla, musela jsem tu přidlandat 220 ještě dalších pár minut. No. Tak jo. Ale v toustovači taky dobrý. Já když jsem to dělala minule, ale já jsem měla předehřátou troubu. Ty jsi předehřívala? No, byla trošku vychladlá. Tak možná to bude tím. Je lepší jakoby dát si radši míň a pak to dopíct, než si to spálit, protože ten sendvič potom, když je moc upečený, tak hodně stvrdne a už to není ono. Jdeš na lososa? Jsem zrovna říkala, že ty slupky schovávám. Skvělý. A že je používám třeba do vývarů a podobně. Tak tady. Takže tady mám ještě limitku nějakou. Super. Tak, když si voloupete tu mrkev, tak potom tou stejnou škrábkou si uděláte proužky, které posléze marinujete v té speciální nelososové marinádě. Jo, takže mrkev si položíte na prkínko a děláte si ty proužky. Já nevím, jestli je to dobře vidět. Zblízka by se mi to dělalo jenom těžko, protože je potřeba pod tím mít tu oporu vlastně v podobě toho prkínka. Když vám to potom už moc nejde, tak je dobrý si tu mrkev otočit a na tu víc plochou stranu, jakoby, tu si dát dolů. Tak, super. A takovýhle proužky se vám z toho stanou. Když si naprouškujete tu mrkev všecku, tak potom to hodíte na páru.
Doporučuju nevařit to, ale fakt to hodit jenom na páru, aby vám to ještě dobře změklo. Daj se marinovat i tady tyhle ty jakoby už syrový plátky. Ale je to potom křupavý v tom. Ne každý to jakoby má rád. Já mám radši, když je to trochu měkčí. A připravuju to právě na té páře. Když to uděláte v té vodě, je hrozně těžký potom odhadnout, jak dlouho to tam máte mít, abyste to nepřevařili, nebylo to zase příliš měkký, protože se vám to potom rozpadá. Takže fakt doporučuju tu páru. A i zároveň zachová jakoby ty výživové hodnoty, které chcete jakoby v tom jídle mít. Pára je prostě rozhodně šetrnější záležitost než samotné vaření, při kterým se vám ty vitamíny z té mrkve vlastně dostanou do té vody, kterou následně vylejete. V případě, že potom třeba tu vodu z té mrkve použijete na vývar nebo na něco podobného, tak samozřejmě to třeba smysl má. Takže tady ty mrkvový plátky, jak jsem říkala, hodíte na páru a potom vlastně vám změknou. Jak dlouho na tu páru? Dávám, tady tyhle ty tenky bych tam dala třeba jenom na 5 minutek. Jo. Ale dávám 10 minut, jakoby já je mám trochu hrubší, protože se přiznám, to dělám na takovým special plátkovačů. Hold, nemám někdy čas to dělat takhle tímhle, ale s tímhle s tím si jako hodně vyhrajete doma. Super s ním dělat třeba i právě proužky okurky, který si taky dáváme do toho super sendviče, to vám ukážu aktuálně nyní. Není potřeba si kupovat nějaký jako na domácí použití nějaký drahý věci. Dobře. My tady uklízíš kapře. Tak. Tady tenhle ty první odřezky z té okurky já vždycky jako vyhazuju. Protože ta okurková stupka sama o sobě jako není nějak zajímavá, musím říct. Ale samozřejmě, jakoby, když zůstává na těch stranách, tak se jakoby nic neděje, je to pořád jako v pohodě. Aspoň vám to udělá takovou pěknou barvičku. Tou stranou, kde jsem si udělala teďka tu hladkou plochu, si to pokládám na to prkínko. Tu první teda zase odhodím. A udělám si ty plátečky. Jo, takže i takovou úplně obyčejnou věcí, jako je škrabka, kterou máte každý doma, dokážete potom vytvořit skvělý tenký plátečky a nemusíte se s tím dělat nožem. Můžeš si udělat i masku doma taky. Jo, to určitě. Zvlášť z těch odřezků, vidíš? Z těch odřezků můžete využít, ano. Použít jako masku. Nic nevyhazujeme. Nic nevyhazujete. Chcete taky masku? Ta Peti, tady se tě ptají, a kdo se pořídit mořské řasy levněji, že ve zdravých výživách jsou celkem drahé. Se asi nevíš o nějakém obchodě nebo tak? Já se přiznám, že je kupuju u Vietnamců. U Vietnamců. Tam je jak u nádraží, asi předpokládám. U nádraží je obchod samozřejmě, nebo v Brně i olomoucká tržnice, kam se dá zajet a můžete si přímo u zdroje koupit. Tak paráda. Jo, je to mnohem lepší jakoby kupovat to přímo od lidí, který prostě to... Mají k tomu blízko, že jo? Mají k tomu blízko a kupují to ve velkým, že jo? Zatímco zdraví výživy nebo malí obchodáky v centru to prostě hold mají vždycky dražší. Děvčata, máte ještě slupku, já chci být taky krásná. Jo? Vlastně. Dej si nějakou ulo. Chceš mi takový indián takhle. Uh-huh. Tak trochu šoupni, sestři. Uh-huh. Se tady vejde. Ano. Uh-huh. Super. Tak, mrkev máme, okurku máme taky. Je to příjemné. Udělali jsme si z toho mrkev, co jsme si, pardon, napařili, holky. Tak jsme si naložili do speciální marinády. Ano, já to ukážu na kameru. Ukaž na kameru. Tu marinádu děláme ze sojové omáčky, kterou si nalejeme do nějaký plytký nádoby. Dáváme tam sušený zázvor, sušený česnek a ty měkký plátky napařený na páře do toho nakládáme. Takže sojovka, sušený česnek, sůl, ať se to zdá jako dost divný, že tam dáváme i sůl, já ji tam prostě přidávám, protože v tom super sendviči. Jo. To potom, třeba jakoby, když to používáš jakoby na něco svěžího, jako třeba suši nebo tak, tak tam tu sůl nedáváš, protože to ještě pak namáčíš v sojovce. A když to máš v tom sandviči, tak to pečivo, vypadá dobře, jak indián, tak to pečivo potom vlastně způsobuje, že potřebujete jakoby to nemaso v tom mít prostě trochu slanější, aby to bylo výrazný.
Přidáme tam trochu toho sušeného zázvoru. Jasně, od voka. Od voka. Jak to někdo má rád? Někdo třeba nemá rád tolik česneku, tak ho tam dá jenom špetku nebo ho tam nedá vůbec. Co je ale důležitý, je ta sojovka a tekutý kouř. S tekutým kouřem musíte strašně moc opatrně. Nevím, jestli to znáte, je to vlastně z vysráženého kouře taková tekutá záležitost, kterou si přidáváte vlastně do toho jídla. Je dobrý si ji takhle jít přes ložičku a fakt tam dát úplně jenom malinkou kapku. Do takhle malého množství, co jsem tam dala, rozhodně menší množství, než tady mám. Takže dobře, že jsem to dala přes tu lžičku. Což je zase málo. Tak ještě jednou. A, to už je zas moc. Tak asi takhle. Co myslíš? Jo, taková kapka, no. Jo, fakt jako kapičku. A vždycky se dá přidat, že jo? Ubrat už nemůžeš. Přesně tak. Dá se vždycky přidat, ale ubrat už nejde. Když to přeženete s kouřem, s jakýmkoliv, tak je to špatně. Když tam dáte moc tekutýho kouře, tak to bude hořký a nebude se to dát jíst. Můžete pak akorát tak přidat ještě víc sojovky a budete zbytečně plejtvat. Tak a pak si představíme teda, že tohle je navařený v páře, nahážem to tam. Můžu ještě teplý to tam dát nebo musím počkat, až to vychladne? Je lepší počkat, až to vychladne. Jo? No vidíš, a já to dělám přesně naopak. Fakt? No protože tím, jak je to teplý, tak ta marináda se do toho víc jako vsákne a pak to nechám společně vychladnout. Hustý. A taky ta marináda většinou je studená, takže tu teplou mrkev do toho dáš a tím se rychleji vychladne. No ještě, že tady tu segru mám, protože ona je na to fakt mnohem lepší profit než já. Tady tu mrkev právě dělám mnohem častěji krát, vidíš to? No. A já jsem se právě bála minule, že když to tam dám horký, že se to rozpadne. Vůbec ne. Vůbec ne, že? Mm-mm. Hele, schválně zkusím experiment a dát tu čerstvu. Vychladne rychleji a tím pádem o to víc zůstane křupavá, že jo? Hele, a když tě tady mám, ještě se zeptám. Většinou to nakládám přes noc. Stačí to i kratší dobu? Stačí. Stačí to pár hodin. Jako určitě bych to nechala víc než hodinu, třeba 2 hodiny. Mm-hmm. Ale čím díl to naložíš, tím intenzivnější bude chuť. Super. Tak dík. A když to necháš týden, jak se mi to jednou stalo, tak ona to vydrží, ta mrkev. Protože ta sůl v tom v té sojovce a když tam ještě přidáš sůl, tak ono to konzervuje. Akorát, že ta mrkev to fakt hodně nacucá a je to pak hodně slaný. Hodně slaný, že? Ale vydrží. Podobně se dá nakládat třeba i celá mrkev, kterou můžete použít do veganských hot carrot dogů, takzvaných. Vlastně je to obdoba veganského párku, ale z mrkve. Ač to zní neuvěřitelně, je to strašně moc dobrý a doporučuju právě uvařit to. Buď už na páře, anebo stačí i ve vodě do nějakého poloměka a pak se to zase nakládá v hodně soli, sojovce a přidáte tam koření dle libosti a když to necháte právě namočený přes noc v tajtý marinádě, tak druhý den už můžete servírovat a používat na neveganský párky. No a tady v tom případě bych určitě doporučila aspoň tu přes noc, protože čím tenčí je mrkev, tím rychlejc to vsákne, že jo? Když máš tu mrkev v celku, tak to bude trvat. Víš, na co jsem zapomněla? Na co? Na sezamový olej. No vidíš, protože losos je mastná ryba. Tak aby jsme navodili tu chuť jakoby uzeného lososa, tak se tam přidá sezamový olej, tím tam bude ten tuk a zároveň to dá super chuť. Přesně tak, protože tuk, jak je známo, na sebe váže chuť. Takže ať už nemáte doma sezamový olej, dejte tam klidně kapku nějakého klasického oleje, který doma používáte. Protože bez toho oleje to prostě nechytne tu správnou chuť. Je to vyzkoušený. My jsme ze začátku třeba tak jako zkusím naložit tu čerstvu. Snažili se a pod tím olejem je to lepší. Jo, nebojte se v kuchyni experimentovat, to je základ. Naši předci to věděli dobře a přišli na spoustu zajímavých věcí. Tak já tě tady vyměním. Jo, super. Tak, namarinovaného lososa máme, já si teda ho takhle dám na hromádku, ať potom používám ty méně nacucaný pláty. Je dobrý si to třeba i přesít, to jakoby přelej tu marinádu si použít, schovat bokem. Jak říká ségra, pokud dodržíte hygienické pravidla, tak ji můžete použít třeba i víckrát, ale rozhodně bych to neskladovala díl jak 3 dny pro lepší pocit, že prostě zachováváte nějaký standard. Jako dá se to použít možná i díl, ale... Určitě týden. Ale zase tam strkáš tu mrkev, víš co, to se ti tam rozmáčí a to. Může to prostě začít plesnivět nebo něco. Může, a to pak je na každým, že jo, jakože než s něčím vařím, co si troufnu.
Určitě. Tak jo. Sendviče máme předpečený. Jo, předpečený. Přesně tak. To máš tady. Můžete si je... Jo? Ještě to budu právě mazat, počkej. No dobře, já tady jenom tak. Dobře, dobře. Tak, sendviče máme předpečený, namažím si... Chceme hádku. Hádku? Hádka nebude. Já mám nůž v ruce, jo? Sakra, už se bojím. Počkej. Použiju tady tu mističku, já mám tady prostě nedostatek věcí. Dobře. Tak, přidáme sojanezu, která je teda ochucená úplně základně, jenom hořčicí a černou solí. Dáme tam trochu tekutýho kouře, zase strašně opatrně, ideálně přes tu lžičku. Ty dáváš aj do ty sojonezy? Mhm, dávám tam, aby to bylo jako takový kouřový dip. On to fakt dodá jakoby úplně jiný šmrnc. Malička to tam přidáme. Mám ho na ruce, fuj. Strašně lepí. Tak. Krásně to voní. Je to boží, úplně jak táborák. Začíná letní sezóna. Se těším ven. Tak, super. Tekutý kouř máme. Co tam dál přidávám je pažitka. Ta tam nesmí chybět. Pokud nepoužíváte pažitku nebo ji prostě nemáte, stačí, když tam dáte třeba tu jarní cibulku. Ta je tam taky moc dobrá, ale důležitý je tam dát něco jakoby trochu pikantního, co tomu dodá takový šmrnc. Důležitý je s tou pažitkou prostě nešetřit a přidat jí tam opravdu hodně. Když krájíte, tak nekrájíte tak, jak moje sestra. Prostě musíš mít ano, tak, takhle. Ať si je nepořežeš. Přesně takhle se má krájet. Jenomže mě to trvá moc dlouho. A zůstanou ti všechny prsty na ruce. Má, prosím tě. Můžu míchat? Můžeš. Míchy, míchy, mozky, mozky. To není moc vegan. Není, no. Ale tak jsem si na to vzpomněla. Super, pažitku tam máme a máme ji tam málo. Normálně bych přidala ještě víc. Prostě pažitka musí být. Tentokrát přidám a normálně tam nedávám. Tak je trocha čerstvýho kopru. Čerstvý kopr se používá hodně právě na lososa. A dodá tomu takovou správně autentickou chuť. Že to jedu za vámi. A krásně vám to tady voní. A mám tady další velice zajímavý dotaz. Super. Peťo, když jste se seznámila se svojí sestrou, představíš nám jí? A. Ať nejsi slavná jen ty. To jsem nepochopila. Když jste se seznámila, my jsme se neseznámili, my se známe od malička. Mně to přijde taky zvláštní, ale otázka je takto položena. Ale tak otázka zněla asi na to, abys nám představila svoji sestru, ať ty nejsi slavná jenom ty. Super, tak tohle je moje segra, kdo ještě neznáme, jmenuje se Pavla. A zatleskáme Pavle. I mnohem lepší kuchař než já, takže vás může naučit spoustu zajímavých receptů. Jo, hlavně, že tady dělá provozní, že jo. Ale občas dělám sushi night. To určitě, ale co každý ví, provozák správný musí umět všechno, co se týká toho provozu. Segra je nejenom dobrá v kuchyni, ale umí to i za barem. A zároveň je energická a víc, jak se to říká, extrovertní než já, takže vám toho řekne třeba víc než já, protože já se stydím a pak polovinu věcí zapomenu říct, takže je fajn, že je tady. Šikovná, jsem na tebe pyšná. Ale máme tady dneska takový krásný jako unikát, to doplňující se sesterské duo, každá umí něco, každá ví něco. To je pravda. Je super. No my právě, když jsme dělali takhle sushi night, tak sestra mi vždycky pomáhala. Jašišmarja. A měli jsme to pak jako sestry v akci. Jo. Sushi night byly dobrý, no. Jo. Ten kopr. Máš ráda kopr? Jo, kopr mám ráda. Hodně lidí ho právě nemá rádo. Já vím, třeba moje sestra ta kopr úplně nesnáší. Máte rádi kopr, děcka? Fuj! Kopr teda, když jsem musela do práce. Jo, tak to mám taky poměrně dost často. Ne, jestli se to může takhle říct, protože to je zprostý, že jo. Tak, jestli jsi to neměla s Pilgrimem, tak je to v pohodě, klidně ne, to řeknu. Tady už mě kopr přešel. Tak to je super. Teď už jenom tady do toho, do majdy. Přidáme tam teda ještě ten čerstvý kopr.
Uh-huh. A teď teda co? Teď už máme všechno? Teď už máme všechno. Tak jdem na to. Ještě papriku jsem zapomněla. Ty tam dáváš papriku? Dávám. Dávám buď rajčata, anebo papriku. A paprika je tam moc dobrá. Nemám ráda papriku. Nemáš, já vím, že ne. Já jsem celkově strašně jako zvědavá na toho jako lososa mrkvovýho. Jakože když jsem ho jednou zkoušela doma, byl taky dobrý, tak jsem ho dělala úplně jinak. Máš to umytý? Mám. No, všechno jsem si předmývala. Dopředu, jo. Kdybyste to chtěli vidět, aj klíčky proplachuju, aj polníček a takový věc, je to strašně důležitý. Všechno je stříkaný. Když jsem se doma, když si pokoušela dělat lososa, tak jsem v soli upekla jakože mrkve. A až jsem to jako upekla, tak jsem to začala ty první jako krájet a strouhat, až pak jsem to nakládala. Hmm. Ale teda jako, já bych to teda určitě jako nenakládala na míň než na den. Ale jsou právě jako zvědavá, jak to bude chutnat, jako, jaký tam bude rozdíl toho jiného postupu. Čto? Ale no, tady tyhle jsou naložený teprve pár hodin. No, tak právě. A jsou právě, to jsou ty na páře. Jo, já jsem tady zkoušela pak experiment, že do ty čerstvé marinády jsem dávala ty čerstvě nastrouhané plátky. Ale to si myslím, že nechytne tu chuť. Prostě jak je to předvařený, jak to trochu změkne, tak to líp nasaje tu chuť. A taky to tam leží víc. No, ale tak já si představím takový ten jako proces. To je vždycky jako všechno, co nakládám, tak znám všechny fáze, protože to nemůžu vydržet a testuju to postupně a postupně. Stejně jako nakládané tofu a podobně. Mm. No většinou, než se stihne uložit, tak už tam není. To mám stejný problém vždycky. Asi jsme to trochu víc upekli. Jako je lepší, když je trochu vláčnější. Jo, ale mám tam ten vzoreček aspoň. To je pravda. Jo, jak vidíte, tady ten vzoreček je tam strašně důležitý, protože dělá ten efekt. Ale pokud nechcete mít poškrábaný patro, doporučuju to upít trochu méně. A radši tam nemít ten efekt toho krásný mřížky. Dobře. Super sandwich, neboli club sandwich, se dělá ze tří vrstev. To znamená, namažete si tři plátky speciálním dressingem s čerstvou petrželkou, s čerstvou fažitkou a s koprem. Můžete tam dát jakýkoliv jiný svoje oblíbené bylinky. Přidáte tam čerstvý salát, který mám tady. Se tam teda přidá. Už to padá. Super. Peťo, máme tady na tebe další dotaz. Sákra. Naše milovaná paní účetní. Se tě ptá, Peťo, neskoušela jsi takto nakládat místo mrkve petržel? Petržel? No tak petržel by mohla nahradit jinou rybu než losos, že jo? Protože by měla bílou barvu. Takže to zní dobře, ale... Pangáciusa. A nikdy jsem to neskoušela, ale zní to jako, že by to mohlo fungovat. No jasně. Víte, tak v dalším streamu vyzkoušíš. Uzená makra. Děláš to jako pokus. Mohla bych to zkusit. Určitě zkuste doma taky. A nebo ten celer by byl taky moc fajn. Tak. A sledit cokoliv, co má člověk rád, tak tam může dát. A nebo jak říkala Peťa, prostě v kuchyni experimentujte a zkoušejte všechno možné. A hokusem pokusem pak vznikají ty nejlepší věci. Jo, ty to děláš na tom prstě, že? Ne, ale já to třeba vůbec neroluju, že jo? Já na to většinou nemám čas, takže já to tam nahážu. A Peťa, tady to krásně roluje do takových roliček a spirál. A vypadá to pak úplně božský. Je to úplně jiný feeling. No samozřejmě prostě jenom pokud na to máte čas, tak se s tím můžete pořádně vyhrát. Důležité je při tom kladení těch okurkových spirálek do toho sendviče, abyste je dali správnou stranu, jinak se vám zase rozrolujou a vypadnou vám z toho sendviče ven. To znamená, ta strana, kde máte jakoby tady tu delší část, tak ta musí směřovat samozřejmě ven z toho sendviče a ta strana, která jakoby se potom roluje, tak musí být jako dovnitř, aby se navzájem ty okurky podržely. Počkej, já jim to asi ukážu, protože to jde hrozně blbě vidět a je to důležitý. Dobře. Můžu se přiblížit tam a ukázat něco? Tak já si zatím naroluju okurky. Takže tady vlastně je to takhle zarolovaný, zarolovaný. No vypadá to prostě báječně. Když máte čas, tak si s tím určitě vyhrajte. Kamarádi a přátelé na party to ocení. Nebo rodina u snídaně. Takže já si taky zaroluju. Zaroluj si. To jako bys fakt na snídaně takhle se s tím dělala, jo? Proč ne? Já teda nesnídám, se přiznám. Dělala jsem minule stream na snídaně. Ale já většinou nesnídám. Jenom třeba, když mám fakt jako celý volný den. No třeba taková... Tak si dělám spíš takový brunche.
No, přesně, taková ta tvoje snídaně, to úplně vidím na brunch, někde o víkendu prostě, že má člověk čas a to se k tomu sedne a má na to jako ten čas. A ale třeba to těsto na lívance vydrží v lednici klidně 3 dny a právě to fajn, že je to docela rychlý. Když už máte hotový to těsto, tak ho jenom hodíte na tu panev a máte hnedka skvělou snídaní. Tak, okurky máme naroličkovaný. Vezmeme si teda plátky nilososa. Kdybychom chtěli, tak se s tím asi taky můžeme roličkovat. Můžeme to zkusit na tu druhou vrstvu, co? Jasně. Můžeme to dát na střídačku. Tam budeš rolovat lososa a tady zase okurky. Tak, super. Hodíme tam plátky. Ale já to dělám tak, že si toho vezmu hrst a hodím si to tady dopředu. A pak už to jde rychlejc, víš, že to tak jako z toho bereš. Já vím, jsi prostě rychlejší. Tak říkám. Se třepou ruce teďka, chápeš? Já musím prostě opatrně. Patrný. Jo, a mažeš to z obou stran, ten prostřední? To je prostřední chytrý. Mažu z obou stran a není to kvůli tomu, že bych to chtěla extra sojanezový. Já spíš tu spodní vrstvu dělám takovou jako jemnější. Je to právě proto, aby to tam dobře drželo. Jinak to bude potom klouzat a nebude to prostě tak držet, ten sendvič. Jo. No tak zkoušíme roličky, že jo? Mm-hmm. To jsme říkali. Ještě dáme roličky z mrkve, pak na to naklademe plátky papriky a ještě přidáme salát. Ne? Ten salát teda dávám jakoby ještě pod to. Bude vidět, když bude nahoře. No jasně. Kro? Jestli ti to nevadí. Tak já zatím naskládám salát. A nebo víš co, já tam tentokrát dám třeba jenom klíčky. No to bude úplně nejlepší. Tak úplně nejlepší klíčky tam dám. Řekvičkový klíčky tam dáváme. A kdo má čas, ne jako já, tak si to dělá doma. Přesně tak. Na to bych vám taky někdy mohla ukázat stream, ale... To no a to budeš jako to ukazovat, co, jak to klíčí? To je pravda. To trvá dlouho, že jo? Tak. Jsi se třela, ty jo. Já zase jsem tak jako představovala. Beru zpět. Pardon. Ale bych potřebovala tady pomoc asi, já to nevím. S roličkováním? Jo, prostě, to je spousta mrkve tady. No důležitý je, jestli to chcete roličkovat, mít takovýhle pláty mrkve. Někdy se vám stane, že prostě máte jenom takovýhle malý cáry, z toho se vám rozhodně spirály nepovedou, takže to ani neskoušejte, jinak budete naštvaný. Ale ty už to tady máš předchystaný, že? A dělám to dobře vůbec? Jasně. Tak fajn. Jo, ty to máš ale málo na roličku, ani tak já tady mám tu ukázku, jo. Mhm. Tak jo. Ještě poslední. Bude rychlejší. Já budu rychlejší. No tak na to. Taky s ním. A paprika? Jo, to je hrozně dobrý. Kdo nemá rád papriku, jako moje sestra, může si tam dát rajče. Jo. Rajčata je lepší použít větší, než ty menší, aby vám to udělalo, jako zabralo větší plochu. Tyhle, obrovský. Tak to zmačkne. Aby vám to zabralo větší plochu a nevypadávali vám z toho ven. Tak, super. Tak, teď budeš asi ten nový. Ještě vteřinko, já ještě to zapíchnu. Špejlema. Před krajením je důležitý to zapíchnout. Protože jinak se vám to celý rozjede. Co mám vyzkoušený, je lepší dávat ty špejle spíš blíž k prostředku, než moc na kraj. A pak se to třeba až po tom rozříznutí jakoby přesunete, aby se vám to líp jedlo. Tak můžu? Můžeš. Jo, přesně jak dělá segra, ještě si to jako prstama přidržujte, protože jinak se vám to celý rozjede pryč. Tak. Jo, a pak se to teda šoupneš? A pak se to teda šoupnete do prostřed. A dá se to takhle krásně podebrat nožem. To mě baví vždycky. No a můžu to teda spíš asi dát otevřený, že? Aby bylo vidět, co je vevnitř. Jasně. Nebo jeden otevřený a jeden otočený. Takhle. Ať jsou vidět ty roličky, když už jsme se s tím dělali. No ale ty roličky jdou vidět kde? Ty okurkový moc ne, že? Se to pod tou tíhou rozpláclo. No krásně to je, takový jako růžičky tam jsou s tím mrkvem. Takže tvičkový klíčky tam vypadají moc dobře. Tak jo, tak já to tam odnesu. Super. Z
Zkus to natočit z víc stran, ať to vidí z každého úhlu. Jak je to úžasný, je roličkový. Tady, tady je krásný. Já zatím udělám nějaký další sendvič, ať máme co jíst. Jste všichni přežraní? Tak nemám dělat sendvič? Bude na snídaní, Bran. Kalamáry jsou skoro pryč. Jo. No, tak já myslím, že už to vlastně máme. Ukázali jsme si nekalamáry z feniklu. Možná vám je znovu ukážu, abyste věděli, o co jde. Jasně, jde to sem tady takhle. Vystavíme, co tady vlastně jsme... Tady řek zmizel, že? Nevadí. No, tady můžeme vystavit, co jsme dneska jako... Co jsi dneska krásnýho vařila. Tak, nekalamáry. Ještě ten dip ti tam přidám. Jo, dávali jsme k tomu petrželkový dip, ale můžete použít třeba i ten pažitkový. Záleží na chuti. Takže, vytvořili jsme si dneska nekalamáry z feniklu, který jsme obalovali ve veganským trojobalovém těstičku z mouchy a z vody. Poměr je strašně jednoduchý, používám 1,5 hrnku hladké mouky, 2 hrnky vody, černou sůl a nějaký koření dle vaší chuti. A je lepší, když to těstičko je spíš řídký, jinak to bude mít hodně moučnou chuť, na to nezapomeňte. A sojanéza, vlastně strašně easy, dáváte 600 g sojového mlíka, extra chlazeného, 80 g plnotučné hořčice, 890 g oleje a jablečný ocet nebo jiný ocet, toho dávám 30 g. Pak jsme si připravili netuňáka v podobě takového salátku, který se dá používat právě jako pomazánka nebo můžete dávat jenom s čerstvým salátem. Dělali jsme ho z cizrny, řapíkatýho celeru, petrželky a sezamovýho oleje se sojanézou a čerstvou jarní cibulkou. A nakonec jsme si připravili losos a la mrkev v podobě klap sendviče, klasického právě třípatrovýho sendviče s pažitkovým dipem a tou nakládanou mrkví. Takže určitě se toho nebojte a vyzkoušejte. Tak já bych vám všem, co jste vydrželi až do konce, chtěla připomenout, že tady to jídlo vypadá naprosto nádherně. Tak díky moc, že jste se dívali. Pa, pa.